Romane, co tady zase hledáš? Neslyšel jsi, že tě volám? Ztratil jsem šroubek, upad mi do pilina. Nemůžu ho najít. Cože jsi měl zaběhnout pro nákup, to si zapomněl, viď? Tak si pospěšuje 10 pryč, u Bakovských dneska zavírají v 11:30 Lístek s tím, co máš koupit, je tady v peněžence. No posloucháš vůbec, co říkám? Ale jo. Tak dělej, prosím tě. Všechno si mi napsala. Ale všechno! Dobrý večer. Co je s tou naší holkou, že ji taky včas nepošlete domů? Co na mě tak koukáš? Stáňa u nás vůbec nebyla. My jsme ji čekali, ale... Dopoledne jsme ji poslali k vám. To chceš říct, že se tady vůbec neukázala? Ne. A mi se jí něco stalo? No, Marie jí sebou ještě dávala košík na vajíčka, že prý jste se domluvili. A Stáňa mi ještě ráno říkala, jak se těší tady na štěňátka. Tak, dohodnu to. Pane Stenát. Jasný. Ráno si můžete přijít pro Vercajk. Josef. To je dost, že se ukážeš, ty chlapi, jeden taky. Hele, ten vehikl, co stojí před barákem, to je tvůj. Co je? Stáňa se ztratila. Jak ztratila? No, žensky byly domluvený. Měla přece dneska u vás být. Ano. A kdy odešla z domu? Marie ji vypravila v 10 spolu s Hektorem. A ještě jsme jí říkali, aby se do 5 vrátila. Ale uklidni se, prosím tě, znáš holky. Potkala nějaký kamarádky a šla se vyráchat do rybníka. Znáš děti, prosím tě, a v tomhle vedru. No, ale nikdy nic takového neprovedla. A navíc, tak dlouho se přece nebude koupat. Ale co víš, třeba už je doma. To doufám. Co když ne? No, když ne, tak se musíš vrátit a... Budeme ji hledat všichni společně, no. Počkal bych to s váma, kdyby něco, tak pomůžu hledat. Znám Stáňu od malička. Ale nesejčkujte, chlapi, Stáňa už je určitě doma. Uklidněte se, paní Staňková. V zájmu vašeho dítěte musíte být stručná a přesná. Ano. Takhle sama chodila do hájovny často. Ano. Nikdy se nezatoulala. Cestu znala dobře. Vůbec nás nenapadlo. Co pak je? Vy si asi myslíte, že jsme ji pouštěli jen tak, ale to není pravda. Brala si vždycky Hektora, našeho psa. Psa? Ano. A co je s ním? Nevrátil se, já vůbec nechápu, co se mohlo stát. Paní Staňková, já nehoní Stáň a psa někde po lese. Já mám zkušenost, takové zvíře, když zachytí stopu zajíce, dovede za ním lítat třeba celé odpoledne. To ne. To ne, Hektor měl výcvik. A pak dcerka s ním chodí, nešla přece prvně. Víte, pane Kříž, já na tom psovi viděla, že holku hlídá. Ten pes byl jako její chůva, kdypak ten aby jí utek. No, rozjedeme samozřejmě pátrací akci. Prosím. Paní Staňková, mám na vás ale jednu prosbu. Mohla byste nám co nejrychleji přinést nějaké Stáňiny z šaty, nevyprané, aby jsme mohli nasadit psa. Paní Staňková. Slyšel jsi to? Pěknej malér. Jo. Člověče, ta holka už je pryč 11 hodin. Že se nevrátilo ani to psisko, to se mi vůbec nelíbí. Víš, co to znamená prohledávat komatínský les v téhle tmě? No je jasný, že na to sami nestačíme. Požádám o pomoc vojáky. VB ujezd. Soudružko, spojte mě s dozorčím útvaru. Vojko, ať se zařadí do rojnice a postupuje s vámi. Dodržujte směr na osu cesty. Cože?
Ale samozřejmě, že pořád. Konec. Do prčic. Co se děje? Pes ztratil stopu. Je zázrak, že jich v tomhle liáku vůbec chytil. Poznamenejte do mapy, že druhá skupina došla na konec roku. Tam se teď musí brouzdat po kolena ve vodě. Jednička, ano, slyším. Staněk? Tak mi odejte. Pane Staněk, slyšíte mě? Kudy jste šli? Jo. A kdo byl s váma? Kopitlanský ze Stradem? No dobře, ty znají terén. Prosím vás, řekněte Koenigovi, kudy jste šli, ať už ty rokle nechá být. Jo. Cože? Ale ano, samozřejmě. To víte, že ji najdem. Déšť pomalu ustává. No je na čase. Stopa, hledej. No tak, dělej. Hodný. Stopa. Pohlem, stopa. Našel jsem Hektora. Prohledejte to tady kolem. Stopa. No. Soudruh strážmistře, pojďte sem. Zůstaňte všichni na místě. Soudruh kapitáne, to je doktor Mudra, který provedl ohledání mrtvoly. Výzek z pražské kriminálky. Tak jak to vypadá, doktore? Zardoušena. Činu došlo včera, řekl bych ještě před polednem. Pohlavně zneužita byla? Všechno tomu nasvědčuje. Soudruh Kříž. Prosím. Jak to vypadá s tím psem, kterého měla? Zíro lékař dává naději, byl to hladký průstřel. Takže ta střela by tady někde měla být? Jistě, hoši už se do toho pustili. Doktore, já vás vezmu do újezda, chcete? Díky, neodmítnu. Naschledanou, doktore. Naschledanou. Pokuste se tu střelu najít. Jistě. Tak dík, držím vám palce. Pane Staňku, jestli nejste schopen vypovídat, já na vás nebudu naléhat. Ale byl bych rád, kdybyste věděl, že každá včasná informace, která se týká včerejška, nám může hodně pomoci při pátrání po vrahovi. Stáně už život nikdo nevrátí. Já vím, ale zítra může jít do lesa jiné dítě. Uvědomte si to, pachatel může vraždit znovu. Ale pro Krista, já přece neříkám, že vám nechci pomoct, ale jak? Jak, já nic nevím. Můžete mě něco říct vy, pane Kopitlanský? Já toho taky moc nevím. Vrátil jsem se ze Semil, tak kolem druhý. To Stáňa k nám ještě nedorazila. A přitom žena se synem na ní čekali. Od rána se nehnuli z domu. Tak jsme si říkali, že jí do toho něco přišlo, nebo... No a pak přijel švagr. Tak jsme čekali. No a když se nevrátila ani do tmy, tak jsme ji šli společně hledat. A mohl byste si vzpomenout, pokud možno přesně, kdo mohl vědět, že k vám Stáňa půjde sama? Počkejte, vy myslíte, že... Není vyloučené, že střetnutí s pachatelem nebylo náhodné? Ne, to jsem nezná... Pane Kopitlanský, prosím vás, kdy a od koho jste se dozvěděl, že k vám neteř přijde na návštěvu? Takže nám mi to řekla převčírem, jen tak mezi řečí. Říkala, že se o tom domluvila tady se švagrovou. A byl u toho rozhovoru ještě někdo? Ne, nikdo. Jenom náš Roman, samozřejmě. A vy, pane Staňku? Já jsem se to dozvěděl taky od manželky až včera ráno. Při snídani. Nikdo u nás nebyl, s nikým jsem o tom nemluvil. Komu se svěřila, ona nevím.
Teď se jí zeptat nemůžu. Abyste rozuměl, švagrová se nervově zhroutila a teď je v nemocnici. No, ještě poslední otázku. Pane Staňku, neříkala vám někdy dcerka, že by na cestě do hájovny někoho potkávala častěji? Nebo neobtěžoval ji někdo? Ne, o ničem takovém nevím. Ne, poslyšte, to nemohl udělat nikdo z místních lidí. To není možný. To... Ovšem, počkejte. Teď mě napadá, že by stálo za to podívat se na ty čundráky, co máme ve skalách. Podle rámusu, který tam dělají, je jich tam nejmín tucet. Vy máte v revíru trampy? Já už několik dnů. To víte, že z toho mám velikou radost. A jak daleko táboří od místa, kde došlo? No to je právě to. Vzdušnou čarou je to takových, no tak půl kilometru, možná míň. No tak to se na ně raději podíváme hned. Půjdete se mnou, pane Kopidlanský, ano? Pane Staňku, prosím vás, vy zůstaňte tady, já vás budu ještě dnes potřebovat, ano? Tak půjdeme. Tak pane Hokeši, vy tvrdíte, že jste z revolveru střílel jen tak pro zábavu. No, to je pěkná zábava. Tak mi řekněte, kdy a kde. A teď jsem vám to už říkal. To máte napsaný v notesu, ne? Zopakujte mi to, prosím vás, ještě jednou tady do protokolu. Třeba jste si to mezi tím rozmyslel. A co bych si pořád rozmýšlel? Bylo to nahoře, v lese, ve 8 hodin. Teda okolo 8. Musíte prominout, inspektore, ale pořádně ještě volí ta noha, jak jste mi na ní jdu. No, já se vám omlouvám, to víte, 80 kg živý váhy. No tak, kde jste měl tu pistoli schovanou? Vy myslíte, jako jestli si ji náhodou někdo nepočil? Pane Hokeš, odpovídejte na mé otázky, ano? A nosím to furt v kapce, ne? To nechám někde válet. Dobře, tak vy tvrdíte, že jste střílel z toho revolveru ve 20.00. Byl tam s vámi ještě někdo? A víte, že nebyl? Nebyl, to máte smůlu. No. A takhle v sobotu dopoledne, to jste si nevystřelil taky? Poslyšte, vám to dopoledne nějak straší v hlavě, o co vlastně jde? Nebuďte drzí, to by vás mohlo mrzet! Strážmistře, nechte ho, pana Hokeše. Ještě byste nám ho strémoval, on by si na nic nespomněl, víte? Na co bych si měl pořád vzpomínat? Dopoledne jsem byl s klukama u jeskyně. A z té pistole jsem nestřílel, je to jasný? No co pak mě to jasný je, jenomže... Vaši kamarádi jsou jiného názoru, tvrdí, že jste byl to dopoledne pryč. No, to, chrápal jsem nahoře na skále, no. Já za to nemůžu, že jsou slepý. A proč jste před námi chtěl utíkat, pane Hokeši? No to je trestný. Ne, tak to víte, že to není trestný, ale... Držet bez povolení střelnou zbraň, trestné je. Soudruhu kapitáne, našli jsme ho. Zavrtal se do stromu asi 18 metrů od kritického místa. Ten projektil a revolver pošleme na expertizu. Třeba se obě věci k sobě hodí. Co vy na to, pane Hokeš? Hergot, já jsem přeci nic neprovedl. Co mi to zase chcete přišít, co? Zase? On už vám někdo něco přišil? Co pak to bylo? No, co to bylo, pane Hokeš? Co? No, prostě za vykradení kšeftu, no. To mám v rejstříku, tak co si ptáte? Takže, abychom si... Prohlídli ty fotografie, co jsme našli ve vaší torně. No prosím, pane Hokeš. Mohu já? Ano. Tak to je samoobsluha v Hrobcích. To je taková vesnice, kousek odtud, za lesem, blízko místa, co táboříte. Co vy na to, pane Hokeš? Podívejte se, můžete mě sejmout za tu pistol, prosím. Ale jaký fotky, no. No, hele, vykrad někdo tu samoobsluhu, nevykrad. Tak co? A já se s váma víc o tom bavit nebudu, rozumíte? Pane Hokeši! Tak teď poslouchejte, co vám řeknu. V sobotu dopoledne bylo v lese zavražděno 8leté děvče. Stalo se to zhruba 500 metrů od místa, kde táboříte. No snad si nemyslíte, a co já s tím mám společného? Tu střelu vypálil pachatel! Ale, no já bych přeci nezabil malý dítě, pane Hokeši, ne? Pane Hokeši, zkuste to mluvit rozumně. Ano, zkuste ale... to. No co? Já...
No. Ne. Dobře, no. Já jsem líčil na tu samou obsluhu v Robcích, to je pravda. Tak jsem si to byl dopoledne pomrknout. Ale prosím vás, já s vraždou nemám nic společného, opravdu. To já přísahám. Dobře, ale do těch Robců jste musel jít přes kopec a přes les. Potkal jste cestou někoho? No, nikoho. Já jsem se snažil vyhejbat cestám, ne? Jo, počkejte vlastně, tam nahoře, pod lesem, jak se jde po cestě z Oujezda do Hrobců, tak tam jsem viděl takovýho dědka. Dokázal byste ho popsat? No, úplně normální dědek, že jo? Vrásčitej, v ruce měl hůl, klobouk na hravě. Já jsem hned zajel do Chroští, no. Poznal byste ho? Co? Jestli byste ho poznal? No, já myslím, že jo. On to byl jenom žík, ale... jo, a za tím kloboukem měl takovou štětku, nebo co? Pane Hokeši, nepamatujete si, jakou ten klobouk měl barvu? No, myslím, že černou, no. Teda určitě černou, tutově černou. Fakt. Tak pokud vím, dědek s černým kloboukem se štětkou tady běhá jeden. Tím líp. Strážmistře, odveďte zadrženého. Jo. Prosím, pane Hokeši. Zapomeň na Národní výboru zařídit tu rozhlasovou výzvu. Kdo je ten dědek s tím kloboukem? Měl by to být Alois Trnad. S takovou hučkou tady běhá jedině on. A znáte ho nějak blíž? Vdovec, žije na samotě. Je už v důchodu, ale ještě pořád brigádničí v lese. Taková zdejší figurka. Říká se o něm, že si rád zapytlačí, ovšem co je na tom pravdy, to nevím. Včera pomáhal Staňkovi při hledání. A teď bude sedět určitě v hospodě. Mm-hmm. No, tak já si zajedu do hájovny. Ještě si promluvím s Kopidlanskou. Vy si vezměte někoho sebou, zajděte do ty hospody. Strnada vytáhněte ven. Až se vrátím, rád bych ho viděl. Ano? Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Vízek z pražské kriminálky. Ano, já vím, manžel říkal, že přijdete kvůli stáně. Posaďte se, prosím. Děkuju. Já vás nebudu dlouho zdržovat, paní Kopidlanská. Jenom pár otázek. Je to hrozné, když si pomyslím, že se mi to jenom všechno zdá. Paní Kopidlanská, prosím vás, mohla byste si vzpomenout, pokud možno přesně před kým jste mluvila o tom, že k vám má stáňa přijít? Jenom před našima. A jste si tím jistá? No proč se pro Boha tak vyptáváte? No protože chci znát každého, kdo mohl vědět, že k vám Stáňa půjde sama. Tedy hovořila jsem o tom se sestrou, myslím Stáninou matkou. Ano. Když byla u nás naposled, bylo to tady na dvorku, těsně předtím, než odešla. Ještě jsem za ní volala, aby nezapomněla dát košík na vajíčka. Dobře, a na dvoře nebyl nikdo jiný než vy dvě? No, u kulny stáli dělníci, co ukládali na řadí. A pamatujete si, kdo to byl? To byl, počkejte, Junek se Švarcem, no a Kužel. Dobře, a nikdo jiný už, ano? No vlastně, když o tom tak přemýšlím, tak nás mohla slyšet celá řada dalších, některý chlapi už odcházeli. Mhm. Ale kdo to byl, to si nevzpomenu ani, kdybyste mě zabil. No, vítám vás, kapitáne. To hostovi ani nic nenabídneš? Obávám se, že jsem vaší paní ani neposkytl příležitost. Tak co, už jste se dověděl něco, co jste potřeboval? No tak něco, ano. Ještě bych rád mluvil s vaším synem. On je nemocný, už pár dní mu není dobře. Bolí ho hlava. Žena mu dala po obědě silný prášky. Prosím vás, pane kapitáne, jestli nemusíte, tak ho nebuďte. A takže je nemocný. A není to nic vážného? Ne, to ne. Ale... Ne, to je v pořádku. Dobře, tak já si s ním promluvím, až bude zdrav. Tak já půjdu. Děkuju za informace. My děkujeme. Naschledanou. Potřebuju jmenný seznam všech vašich zaměstnanců. Tak vidá, plášťová střela. Pane Strnad, byl jste dopaden příčinu. Pytláctví. To je ve smyslu ustanovení trestního zákoníku paragraf 132. Rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví. Dále, jak víme, na zbraně máte povolení. To by mohl být trestný čin nedovoleného zbrojování. Tak co nám na to řeknete? No co? No čapli jste mě, no.
Mám hol dneska smůlu. Tak po tátovi říkáte. No. Byla to jeho pýcha. Tak znova. Proč jste střílel? Potřebuju občas nějaký čerstvý maso, ne? Pane Strnad, kdyby takhle uvažoval každý, tak za chvilku nebude v lese ani živáčka. Pytlák v revíru, to je horší jak smečka z divočelých psů. Štráchu pro trochu tý zvěřiny, tak mě zavřete, no. Však mě budete muset pustit, víc než ty jedný parušky na mě hodit stejně nemůžete. No tak nás ani tak nezajímají ty parušky, spíš ta vaše flinta. A to, že jsme vás dopadli nad složeným srdcem, to je spíš, řekněme, náhoda. Chtěli jsme s váma mluvit o něčem úplně jiným. A o čem tedy? Vyšetřujeme vraždu. Doufám, že víte jakou. To jako já mám být podezřelej z té vraždy? Tady se budu ptát já, pane Strnad. Kde jste byl v sobotu dopoledne mezi 10. a 12.? Kde bych byl? Doma. Pište. Dal jsem krávě, pak jsem si klohnil oběd. Sakra. Co si vůbec myslíte, co pak já jsem nějaký zločinec? A může vám to někdo dosvědčit? To těžko. Žiju sám. A pes mluvit neumí. A? To je pan Strnad, jestli se nemýlím. Dokonce i s Flintou, soudru kapitán. Ano. Přerušte výslech. Přivejte figuranty. Josef, přiveď ho. Ví, co má dělat? Jo, tak fajn. Tak pojďte, prosím, pánové, pojďte. Postavte se tady. Prosím, prosím, prosím. Nemluvte zbytečně, nehýbejte. Pane Strnad, postavte se k ním. Vezměte si taky ten klobouk na hlavu, buďte tak hodní. Prosím. Tak, pane Mokeř. No, měl by to být tenhle. Souhlasí to Kvádro. Akorát měl hůl. Děkuji vám, pane Mokeř. Můžete jít. Vy taky. Vy ne, pane Strnad! Posaďte se u nás, pane Strnad, posaďte se. Byl jste viděn poblíž místa vraždy. A zrovna v době, kdy jste si, jak říkáte, připravoval v chalupě oběd. Není to trošku divný? Co? Ale no jo, tak já vám to řeknu. Mám být za jeně nebo za ovci, když už je to fouk. Šel jsem kontrolovat oka. Můžu vám ukázat, kde mám nalíčený. Ale ten mladý se mejlí. Já do lesa hůl nikdy nenosím. No, Vida, teď už přiznáváte, že jste byl v lese. A co ta puška? Než došlo k vraždě, musel vrah odstřelit psa. Rozumíte? Odstřelit! Já přece nejsem sám, co lítá po lese s flintou. A o kom víte? Odpovězte. Třeba ten kluk Kopidlanskej. To je pěkný synek Hajný. Přesný, přesný, pane Strnad. Viděl jste ho s puškou? Je to... Sotva 14 dnů, co si tam dole ve skalách prásknul, ale po čem střílel, to já nevím. A všiml jste si té zbraně? Jak mě zblisknul, tak to strčil pod bundu. A o kom ještě víte, že tady má na černo pušku? No, asi by se jich našlo víc. Ale já říkám opravdu vždycky jenom to, co vím, docela zichr. Dobře, pane Strnad, tak teď se seberete. Půjdete s námi a ukážete nám, kde jste nalíčil ta oka. Nahoře je střela nalezená na místě činu a na té spodní chybí charakteristické rýhování. Ať propustí zadrženého Strnada. Ano. Můžeme odejít, soudru kapitáne. No, můžete, já vám děkuju. Jde zdrav. Ahoj.
Tak co? Nic, zdá se, že Hokeš a Strnad jsou z toho venku. Takže jsme tam, kde jsme byli. No já bych se s Hokešem tak rychle neloučil. Jenomže nalezená střela nebyla vypálena ani z revolveru, ani z pušky toho dědy. A kde je psáno, že Hokeš nemohl mít další zbraň, které se včas zbavil? No chystá se přece vyloupit samoobsluhu, ne? Aha, no. On měl celý arzenál, který chtěl rozdělit mezi tu svou partu na tu akci. Tak jsi to myslel? No a proč ne? Prosím tě, jako bys nevěděl, že na toho Hokeše nic konkrétního nemáme. To bychom tu zbraň museli nejdřív najít. Chceš tedy názoru, že ozbrojený vrah ti běhá po lese dál? Omyl. Nám běhá. Zítra jedeš se mnou do újezda, až do odvolání si tě beru sebou. No ale co věci, na kterých dělám? Předáš je Maškovi. Doufám, že se podrobně seznámil s materiály. Velice podrobně. Vyplývá z nich, že všechny expertízy, které jsme provedli, byly zatím na draka. Nemáme nic. Právě proto. Musíme najít svědky. Rozhlasová výzva sice zabrala, ale nikdo neřekl nic, co by nám pomohlo, takže nula od nuly pošla. Snad až na ty dvě ženské, co viděli Stáňu a kde se psem do lesu. No. Aspoň nám potvrzují Stáňkovou výpověď. Soudru poručíku, mám tady dalšího svědka. Dobře. Jdeme na to. Prosím vás, zůstaňte tady ještě chvilku. Mě zajímá ten Roman Kopidlanský. Než si s ním promluvím, tak bych... No, rád bych si o něm udělal předběžný názor. Mně se zdá, že jeho rodiče něco tají. Nebo jako by se o něho báli, tak? No, mají strach, aby se o něm nezačalo říkat, že je blázen. On není úplně zdrav, víte, něco snad s nervama nebo tak. A vy ho znáte nějak blíž? Ne, ne, to ne. Ale děti mojí sestry s ním chodili do školy, takže jsem ledacos zaslech. Ale nikdy nic špatného. Loni nastoupil někam do učení. A léčí se někde? Ano, jeden čas se léčil na psychiatrii v Borkovicích. Ale jak dlouho, to nemám vědět. Spak nám nesete, pane Švárc. Já bych ti nejradši vynadal. Ten tvůj kenik se mě vytával, jako bych něco provedl. Prej, kde jsem byl v sobotu mezi 10. a 12. Kruci to mě dožralte. Ale my bychom to opravdu rádi věděli, pane Švárc. To je kdo? To je soudruh z pražské kriminálky. No prčic, jsem nějaký podezřelej. Podívejte se, pane Švárc, my se ptáme každého, o kom víme, že byl dopoledne v lese Komatíně, nebo někde poblíž, no. Tohle kluka SMBáckého pamatuju, když smrkal do Podolku. Tak co pak nám řeknete, pane Švárc? No co by, no tak... Dělal jsem na polomu od rána asi do 10:30, pak jsem toho měl dost, tak jsem šel domů pořád ještě brigádničem. A kudy jste se vracel? Nejkratší cestou, průsekem a potom Rokli. Mohl byste mi tady na mapě ukázat, v kterých místech jste protínal hlavní cestu do Hájovny? No, tadyhle nahoře. Tady nahoře a potom skalama dolů, tady chodím každý den. Takže Roklemi pod Mariánskou jste nešel? Nerad říkám věci dvakrát. A co výstřel, pane Švárc? Neslyšel jste nic, jste jsou domů? Ne, ale spojné blízko, to bych si pamatoval. Potkal jste někoho? Potkal. Jo? Máte, tadyhle kousek od Hájony jsem zahlíd sválat kluka Hajnejch. Nes nějakou tašku. Ale jinak byl les jako vymetený, to víte, houbaři spíš chodí ráno, jo? Myslíte Romana Kopidlanského, ano? No tak Hajnej, pokud vím jinýho kluka nemá, já za pajpámu jedním dobře. Tak vám pěkně děkujem, pane Švárc. Já doufám, že už mi dáš pokoj. Jo, a s tím hlášením v rozhlase to byla pěkná olovina. Ale děti... Jo, ženský se teď budou bát pouštět děti ven. A to chcete říct, že jako předtím se nic nevědělo, ano? Tak Roman byl v lese. Jeho rodiče tvrdí, že nevytáh paty z domu. Tak kdo má vlastně pravdu? No, Švárc si určitě nevymýšlí. No, tak Švárcovou výpověď tu si ověříme. Zjistěte, jestli někdo viděl Romana ve městě. Já zajedu do té psychiatrické léčebny. Jak jste říkal, že se to jmenuje? Borkovice. Kopidlanský. To je takový chlapec,
byl naším pacientem, byl jsem jeho ošetřujícím lékařem. O jakou informaci vám jde? Ten chlapec něco provedl? Ještě nevím. Chtěl bych věřit, že neprovedl nic špatného, ale v tom mi budete muset trochu pomoct vy, doktore. Ano, tak moment. Sestro, dejte nám kafe. Děkuju. A buďte tak hodná, najděte mi chorobopis Kopidlanského. Roman Kopidlanský. Roman Kopidlanský, roční? 64. 64. Na podrobnosti toho případu si samozřejmě nemohu pamatovat. Kouříte? Ne, ne, děkuju. To přenechám vám, lékařu. Děláte dobře. Tak já vám povím něco z jeho anamnézy. Krátce. Těžký protrahovaný porod, jaký někdy bývá u starších prvorodiček. V dětství se vyskytovala řada neurotických příznaků, tiky, noční děsy a tak dále. V 8 letech prodělal klíšťovou encefalitídu. Intelekt sice zůstal neporušen, ale přesto nemoc neproběhla bez následků. Ten kluk měl v životě hodně smůly. A jaké byly ty jeho potíže? Časté bolesti hlavy, několikrát byla zjištěna krátkodobá ztráta vědomí. Epileptik? Ne. Podezření na epilepsii nebylo potvrzeno. Ve škole byl nesoustředěný, těžko navazoval přátelství se spolužáky. V pubertě se u něho začaly projevovat patologicky vyvinuté sklony k fetišismu. Stačí? Ale vám jde, jak se tak dívám, o nějakou specifickou informaci. Co bylo bezprostřední příčinou jeho hospitalizace? Mrákotný stav. Prosím? Přivezl jsem v pyžamu, v noci zmizel z internátu, 2 dny byl pohřešován, nedokázal si vzpomenout, kde byl, co dělal. Takže jeho stav je dost vážný. No, naštěstí to byla, jak se zdá, ojedinělá psychotická ataka. Předtím ani potom se už nic podobného neopakovalo. Podívejte se, doktore, já nebudu chodit kolem dokola, jak jste správně pochopil, jde mi o odpověď na specifickou otázku. Domníváte se, že by Roman byl schopen zavraždit dítě? Ze sexuálních pohnutek. Vyšetřuji vraždu 8letého děvčete. Prvá, kapitáne, víte, co po mně chcete? Na tak závažnou otázku přece musí odpovídat lékařské koncílium. Ano, vím, třeba i na to dojde, ale mě teď tiskne čas. No, schopen, schopen. V takových odhadech se už nadělala spousta omylů a já o chlapcově chorobě toho zas tak moc nevím. Podívejte se, doktore, tady nestojíte před soudem. A kdo jiný, než vy, by mi mohl dát zasvěcenější informaci? No, tak svůj soukromý osobní názor vám říct mohu. Já si myslím, že Roman neměl k jednání, o kterém jste mluvil, mnoho předpokladů. Je ve svém sexuálním vývoji spíše opožděn, takže... Takže vy tu možnost vylučujete. Já naštěstí nejsem ve vaší kůži, kapitáne. Já nic určitého nevím. Podívejte se, já bych vám mohl vykládat mnohé učené teorie, o které opírám svůj názor, ale k čemu by to bylo? Existuje spousta výjimek a naši pacienti někdy jaksi nejednají v souladu s teoretickými předpoklady. Dobře, dobře, tak tedy přece jenom připouštíte, že by ta možnost... Vyloučit to přece nemohu, pochopte mne. Lidské jednání je složitě podmíněno mnoha okolnostmi, ano, já vám rozumím. No, moc jste mě nepotěšil, doktore. Je mi to líto, ale řeknu vám jednu historku, kterou nám vyprávěl Romanův otec. Ten chlapec měl doma ochočenou lišku. Velmi na ní lpěl. Jednoho dne tu lišku našli uškrcenou na šňůře, na které jí chlapec vodil. Ze začátku odmítal mluvit a potom tvrdil, že mu ji někdo zabil zemsty. Doktore, byl byste ochoten asistovat při výslechu chlapce? No, samozřejmě, jsem vám naprosto k dispozici. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Já tuším, proč jste přišel. Tušíte? To jsem opravdu rád. Víte, že Roman byl ve městě. Žena ho poslala na nákup a mě o tom nic neřekla. Je to moje vina, nechtěla jsem, aby se Roman do něčeho zapletl. Je nemocný a každé rozčlení mu škodí. Paní Kopidlanská, uvědomujete si, že zatajováním faktů jste svému synovi moc neposloužila? V kolik hodin odešel z domu? Bylo něco po 10. Ale vy se ptáte, jako byste myslel, že něco udělal. Roman šel po cestě ve stejnou dobu jako dcera tady pana Staňka. Mohl tedy něco vidět? Slyšet?
Pane Kopidlanský, jestli pak se vám pochlubil, že byl viděn v lese s puškou? Na tu pušku se mě ptal soudruh Kříž, ale já nevím, náš kluk nikdy žádnou neměl, ani vzduchovku. Mm-hmm. A tu svoji flintu, tu si zatraceně dobře hlídám. No, jestliže by si nějakou zbraň opatřil, tak pochybuji, že by vám ji ukazoval. Já už ničemu nerozumím. Máte přece hledat vraha a zatím přece nebudete podezřívat Romana. Ne. Vždyť byl jako Stánin starší bratr. Já Romana nepodezřívám. Říkáte starší bratr? No, rozuměli si. Stáňa po něm byla jako divá. Měl s ní vždycky trpělivost, vymýšlel si pro ní takové zvláštní pohádky. To víte, kluk. Má spoustu fantazie. Taky vodil do lesa na výpravy, vodili na místa, kudy chodí zvěř. Stáňa o tom vždycky vykládala. Mohl bych Romana vidět? Prosím. Pojďte. Romane, tady pan kapitán by se tě chtěl na něco zeptat. Vidíte, vůbec s nikým nechce mluvit, jenom leží a kouká. Sotva, že něco sní. Tohle trvá už 3 dny. Začalo to, když se dověděl, že Stáňa nežije. Měli byste uvědomit doktora Krále. Vy už to víte. Takhle chlapce nemůžete nechat. Mohl bych se s vámi svést dolů. Samozřejmě, pane Staňku. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Jak se daří vaší paní? Děkuju, už je jí líp. Dneska jsem za ní byl v nemocnici, řekla mi takovou divnou věc. Myslím si, že byste to měl vědět. V seznamu věcí, které měla Stáňa na sobě, když... Zkrátka, chybí mezi nimi medailonek. Prostě chybí. Takový malý, kulatý, s vyrytým srdíčkem. Žena říká, že ho ráno Stáně připínala na krk. A ví to naprosto přesně. Jestli tím úplně jistá, no? Říká, že se na to pamatuje. A ten medailonek doma nikde není. Pane Staňku, já vás musím poprosit, abyste se o tom nikomu nezmiňovala, no? To je velice důležité, protože pachatel by mohl mít ten přívěsek u sebe, a kdybychom ho našli. Rozumím. Rozumíte? Rozumím, ale stejně pochybuju, že by si vrah srdíčko nechával. Nemělo žádnou velkou cenu. Tak důvody můžou být různý. Sakro, kdybych vám tak opravdu mohl něčím pomoct. Mohl byste, pane Staňku. Podívejte se. Stáňa se mohla od Romana při jeho povaze ledacos dozvědět. Třeba se jí s něčím svěřil. Nevyprávěla vám někdy, že u něho viděla pušku? Ne, to opravdu nevím. A nebo nepochlubil se nějakým úlovkem, nebo tak nějak? Ale já vím, jak to myslíte, ale na nic takového si nevzpomínám. Podle toho, co zatím víme, se pohybovali v kritickou dobu v okruhu místa činu nejméně 4 osoby. Strnad, Hokeš, Roman Kopidlanský a Švarc. Můžu k tomu něco říct? Prosím, prosím. Podívejte se, mně se to nějak nelíbí. Já všechny ty lidi znám, tedy kromě Hokeše samozřejmě. Přemýšlím o nich. Snažím se v jejich životě, v jejich minulosti najít nějaký ten hříšek, nějakou tu podivnost. No nikdo přece nevraždí jen tak z ničeho nic. Že nemůžu nic najít, no. No tak pokračujte, když jste začal. Vemte si jednou po druhém, co druhý kapitáne. Strnad. Samotář Podivín. Kromě tý svý pytlácký vášně neškodný chlap. Nikdy s ním nebyly potíže, nikdy. Ano. Roman to je zvláštní případ, je nemocný, že není docela zdráv, ale to přece ještě nic neznamená. A co já vím, tak je to hodný kluk a Stáňu měl rád. A že ho viděl jste nad lese s puškou, no bože, teď konec konců je to syn Hajnýho.
A který kluk v jeho letech by nezatoužil po střelný zbrani? No a Schwarz to... Podívejte se, tomu je 63. Celý život prožil v lese. Je v důchodu, přesto pořád ještě brigádničí. Je to sice nedůtklivý člověk, hrubej, ale poctivec. Opravdu, já ho znám od mládí, soudru kapitán. Já si vůbec nedovedu představit, že ten by byl něčeho takového schopen. Takže vy nepodezíráte nikoho? No, to jsem neřekl, to ne. To... Je to přece ten Houkeš. Mm-hmm. Jak víme, tak měl konflikt se zákonem a dost těžký. A ta jeho výpověď se mi vůbec nelíbí. A z jakého důvodu? Z jakého důvodu? Podívejte se, nějak moc rychle vyklopil, že se chystal na tu samoobsluhu. Lidi jeho druhu většinou víc zapírají, ne? A u něj to je, jako kdyby nás chtěl svést někam jiným směrem. Takže vy si myslíte, že Houkeš měl ještě jinou zbraň, než jsme u něj našli, ano? Podívejte se, pokud jde o tu jeho výpověď, tak já mám jiný názor, protože to, co nám vypravoval, to bylo motivováno strachem, abychom mu nepřišli něco horšího. Když chcete nalézt nějakou podivnost, tak ji vždycky najdete. Konkrétně? Konkrétně, no, třeba takovej strnat. Podívejte se, celý leta pytlačí, je opatrný. A teď, když ví, že je plný polesí policajtu, tak si práskne rovnou nám před nosem, nechá se nachytat nad složeným srdcem, s puškou v ruce. To se vám nezdá divný, ne? Ale ano, asi máte pravdu. Dobře. Co si mám o takovým Strnadovi myslet, že je tak senilní? Nebo je takový frajer? To mám podezírat víc než ostatní? Stejně si myslím, že to nebyl nikdo z místních. Pátrání by se mělo rozvinout do větší šířky, v lese mohlo být lidí, o kterých ani nevíme. Moment, od někud musíme začít. A nespolehejte se příliš na znalost místních lidí. Když někdo žije dlouho v určitém prostředí, tak si o něm vytváří stereotypní představy a ty mu potom brání v určitém nadhledu. Tak co? Zjistil jsi, v jakým krámě Roman byl? Ano, byl v tom starém Konzumu pod náměstím. Vedoucí si na něj pamatuje. Prý tam přiběhl těsně před zavřením, děsně spocený a udechaný. Moment. Z hájovny vyšel po desáté, že? Cesta dolů trvá normálně na nejvýš 3/4 hodiny. Obchody s potravinami zavírají v 11:30, pokud se nemýlím. Ano, ano. Ptám se, kde se tak dlouho zdržel, že musel tak spěchat. To je opravdu zvláštní. To není jenom zvláštní. Co dělá Roman v lese takovou dobu? To by nám mohl říct jedině on. To je právě to. Jeho mlčení je nejpodezřelejší. Ale prosím tě, může mít spoustu důvodů. Já ti nerozumím, ale konečně další stopu. Je o sotva 17-letého kluka. Kluka, který nám teď nic neřekne. My potřebujeme fakta, důkazy a ne dohady. Zítra je pohřeb. Myslím, že bychom tam měli jít. Strašná rána, pane Staněk. Přijmou svou strast. Děkuji. Neodcházejte, chtěl bych vám potom něco říct. Přijmou svou strast. Děkuji. Pořád jsem musel přemýšlet o tom, co jste mi posledně říkal. Dobře, ale to není nutné v této chvíli. Ne. Můžete za mnou přijít kdykoliv. To je v pořádku.
Dnes nebo zítra. Za ty dny jsem už nějak otupil, necítím nic. Možná, že to hloupost, co vám chci říct, a hlavně nerad bych nějak ublížil Romanovi. Podívejte se, nám velice často pomáhají při pátrání právě maličkosti. Dcerka mi kdysi vykládala, že mají s Romanem nějaké tajné místo uprostřed lesa, kam za nimi nikdo nesmí. Lesní královna tam prý hlídá poklad. Zeptal jsem se tehdy Stáni, jen abych dal najevo zájem, jestli má královna korunu a jestli ji viděla na vlastní oči. Řekla, že má i korunu, i vlečku a ohromné zlaté oči, ale že ji nikdo nemůže vidět, protože vychází jenom v noci za svým měsíčním princem. Zasmál jsem se a povídám, že se budu muset na královnu v noci podívat, ale ona se tehdy nafrnila, že bych to místo stejně nenašel. A že by strážce paláce zastřelil každého, kdo by se jen přiblížil. Počkejte, počkejte, řekla zastřelil, ano? Ano, ano, zastřelil. Vzpomínám si, že mi střelba do pohádky tenkrát také nějak neseděla. A pak jsem si pomyslel, že si asi popletla pohádku s nějakou mysliveckou povídačkou, co jí vykládal Roman. Vidíte, jaké hlouposti člověku někdy zůstanou v paměti. Vy si teď asi říkáte, proč jsem vás otravoval s takovým nesmyslem. Ne, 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 vůbec ne. Vůbec ne, pane Staňko. Naopak, víte, děti se někdy vyjadřují dost obrazně, ale to jejich sdělení, nebo to, co vypravují, bych to řekl, to většinou mívá velice reálné jádro. Popsala vám dcerka nějak to místo blíž? Chcete brát její vyprávění doslova? Musel byste jí znát, měla hroznou fantazii. Víte, já si myslím, že Roman určitě k té skrýši nebo k tomu místu tajemnému, na kterému tolik záleželo, Stáňu určitě zavedl. Ale já nic bližšího nevím. Její vyprávění jsem tehdy vnímal jen tak na půl ucha. Ano, ano, já vím, no to zní to romanticky, královna. Zlaté oči, taky mě to napadlo. No. Ale co s tím? Počkejte, my musíme... Ano, my budeme muset prohledat Komatínský les a zjistit, kde jsou sovy hnízda. Takových hnízd bude asi pěkná řádka. Pokud by šlo o běžný druh sovy, tak by určitě vaše dcerka nemluvila o lesní královně. Já opravdu o žádných jiných hnízdech nevím. Znám akorát ty dvě, o kterých jsem vám říkal. Ty jsou dost daleko, další jiný neznáte. No vidíte sám, já se motám pořád kolem těžby, no tak samozřejmě ve skalách můžou být nějaký hnízda, o kterých nevím, ale moc pochybuju. Najednou jste zapomněl, pane lesní. No přece na to hnízdo pálených sov na konci steže pod Mariánsko. No tam, co jsme loni dostali přece tu vzteklou lišku, ne? A sakra, to máte pravdu. Vidíte, to se mi úplně vykouřilo z hlavy. No hlavně, že si vzpomněl tady pan Švarc. Doprovodíte mě tam. Dnes odpoledne. No klidně. Panstvo, jsme na místě. Ne. To vypadá, jako se tady někdo cvičil ve střelbě. Tam něco? Co tam je? Je to strašně daleko. Už se mi tu.
se to. Jo. Já vím, doktore, že máte málo času. Prosím? No ne, ale mě by to dost pomohlo. Ano? Tak vám děkuju. Jste velice laskav, dík. Vyřiďte náčelníkovi, že bych ten případ rád zítra uzavřel. Ano, soudruh kapitán. Děkuju. Mluvil jsem s doktorem Králem. Roman se chová klidně, zatím odmítá mluvit. Vypadá to, že si ho tam nechá delší dobu. Takže pachatel se před soud nedostane. Jaký pachatel, prosím tě? A ty si vážně myslíš, že nestačí, co máme tady potvrzeno? Podívej, expertiza dokazuje, že máme doličnou zbraň a jsou na ní jen Romanovy otisky. Medailonek patří zavražděné. Dobře, ale na spoušti otisky chybí. To je hrozně těžký okřík. Já vím, to není. Četl si tohle? To je zajímavý. V poloodkryté mechanismu zámku je uvízlé textilní vlákno, bavlněné, pocházející z oděvu šedé barvy. Tak dále, tak dále. Tak podívej se, zjistíš, komu patří. Podíváš se do šatníku všech podezřelých, nevynecháš ani svršky zavražděné. Pak teprve bude mluvit o pachateli. Já si myslím, že to je nadbytečná práce. No vážně, podívej, sediná mi časová rekonstrukce. Po desáté vychází Roman z hájovny. Ze skrýše vyzdvihne pušku, pak se střetne na cestě s tím děvčetem, trvá to kolem půl hodiny. Po činu pušku schová, nestačí vyčistit, protože ho tlačí zavírací hodina a on musí ještě nakoupit. No proto vbíhá do obchodu před půl dvanáctou tak rozrušený a uvíchaný. Ty ale mluvíš, jako kdybys u toho byl. Kdybych chtěl, tak já ti řeknu celou řadu dalších variant. Já ti rozumím, já vím. No je to hrozný obvinit z vraždy toho nemocního kluka. No ano, to je. No to je. A proč pořád mluvíš o obvinění? Uvědomuješ si vůbec, co se stane, když se pachatel nepřizná? Nemáme nic jiného než indicie. Já vím, ale jich spousta. Ale to všecko nestačí, pochop to. Ti přece nebudu vysvětlovat, že je mnohdy snazší pachatele vypátrat, než mu dokázat vinu. Já myslím, že by prokurátor nejásal, kdybychom mu případ předali v tomhletom stavu. A co, když pachatele neusvědčíme? No. Já mám v ruce ještě jeden trumf, víš? No, ale přemýšlím, jak ho použít. Všechno je připraveno, soudruhu kapitáne. Děkuju, to je v pořádku. Já jsem vás sezval proto, že bych rád s vaší pomocí dnes případ uzavřel. S naší pomocí? Ano, my totiž víme, že Stáňa musela pachatele velice dobře znát. Ten chlap nás všechny podezírá. Co pak si to musíme nechat líbit? Ještě jsem nikoho neobvinil, pane Švarce. Nikoho jsem neobvinil. Já jsem ji přece v životě neviděl. Pane Hokeši, vy jste byl v lese ve stejnou dobu, co byla spáchána vražda. Zrovna jako tady pan Strnad, na kterého jste nás upozornil. Já vám musím na pana Strnada něco prozradit. My jsme ho našli nad složeným srdcem s puškou v ruce. Víte, pane Strnad? Já přece. Ne, nic, vy jste si jenom zapytlačil. V sobotu dopoledne jste šel zkontrolovat oka, že? To furt jenom já. Ne, vy mi nerozumíte, pane Stendard. Naopak, já vám chci poděkovat, protože vy jste nás upozornil na dalšího střelce.
Jeho zbraň jsme také skutečně našli. Je to puška, kterou použil pachatel. Touto zbraní vrah zastřelil psa předtím, než spáchal vraždu. Prosím. Je moje. Ta puška je moje, vy jste mi ji ukradli. To není možný, to není pravda, ty jsi přece nic neudělal. Posaďte se, paní Kopilanská. Roman není vrah. Posaďte se, prosím. Já jsem Romana neobvinil. I když ta puška je skutečně jeho. Romane, já si myslím, že vím, jak to bylo před týdnem. Ty jsi nešel rovnou do města, viď? Ty jsi udělal takovou zacházku do skal, ke své skrýši. Možná, že jsi delší dobu pušku neviděl, chtěl se přesvědčit, jestli je všechno v pořádku. Bylo to tak? Ano. Romane, prosím tě, kde jsi vzal tu flintu? Posaďte se, pane Kopidlanský, nepřerušujte mě, ano, prosím. Roman toho dne pušku nenašel, skrýš byla prázdná, viď? Zbraně se zmocnil někdo jiný. Ty jsi začal prohledávat dno rokle, hledal si stopy. Všecko marné, puška byla pryč. Pak jsi najednou uvědomil, že máš málo času, že by ti ve městě zavřeli, tak jsi začal utíkat. Do krámu si přiběhl spocený, udýchaný. A druhého dne se dozvěděl, že byla Stáňa zavražděna, že byl zastřelen její pes. Bylo to tak, Romane, viď? Já vám děkuji, doktore. Pachatel použil Romanovu pušku s úmyslem svalit na něj podezření. Málem se mu to i podařilo. To je jasný. Sledoval, kam si pušku schovává. No tak pro člověka, který je zvyklý pohybovat se v lese, zná terén, to není nic neobvyklého. Jenomže pachatel potřeboval ještě něco jiného. On potřeboval, abychom tu skrýš objevili taky my, protože jinak by jeho záměr uvázl, abych to řekl. No tak na poloviční cestě. Já si myslím, že by nás na tu skrýš nějakým způsobem navedl, kdyby nás to nenapadlo. Co myslíte? Nemám pravdu. Zůstaňte sedět! Pane Švarci! Už brzo bude konec. Brzo. Abych nezapomněl, ještě je tu, buďte hodný. Ještě je tu ta hůl, kterou vrah použil, aby vytáhl pušku ze dna skrýše. Děkuju ti. Pak na ně nějakým způsobem zapomněl. Víte, ten fígl s puškou se mu nakonec stal osudným. On vrah vůbec spoustu věcí nedomyslil. Odveď ho nikam! Pane Strnad! Vylákal jste Stanislavu Staňkovou do lesa, tam jste ji pohlavně zneužil a potom zavraždil. Je zbytečné zapírat, pane Strnad. Usvědčil vás kousek vlákna z vašeho kabátu, ověřili jsme si to. Tak co? Pane Strnad! Já jsem ji nechtěl zabít, já přísahám, já jsem nechtěl. Kapitáne, vy jste přece věděli, že ten Strnad je vrah. Měli jste to vlákno z jeho kabátu, které uvízlo na pušce. A to přece jako důkaz mohlo stačit, ne? Tak ono to nebylo všechno tak jednoduché, těch důkazů jsme potřebovali víc. Štěstí bylo, že ten pes se dal tak brzo do pořádku. Pes? No ne, tak to byl úmysl, že jsem řekl, že ho vrah zastřelil. Víte, Strnad chtěl zřejmě použít jenom Romanovu pušku. Pak ho v lese uviděl, tak začal kombinovat, aby podezření svalil na Romana, proto ten medailon, ale to taky nestačilo. Mohl všechno popřít, mohl říct, že tu pušku měl v ruce jenom náhodou. Konec konců, zbraň patřila duševně postiženému chlapci, který navíc neměl alibi. Takže tohle všechno hrálo Strnadovi do ruky. Dovedete si představit, co by to pro toho kluka znamenalo. Takže vlastně i já bych vám měl za Romana poděkovat. No. Je vám taky, to je řemeslo, doktore. Dík, mějte se hezky. Vy taky, kapitáne.